Do Mladé Boleslavy zavítal předseda Národní rady Slovenské republiky Andrej Danko. Přijel na pozvání předsedy poslanecké sněmovny parlamentu České republiky Jana Hamáčka. Společně byli pozdravit i fotbalisty a popřáli jim úspěchy do dalších zápasů. Na oplátku dostali drobné dary a pak si s fotbalisty neváhali dokonce zatrénovat. Tak pro mě je to premiéra, já většinou se dávám na některé z tribun. Já jsem chtěl Andrejovi Dankovi oplatit to, co udělal on pro mě. On mě vzal během mé návštěvy Slovenska na stadion v Popradě, kde je vlastně slovenské tréninkové centrum fotbalu. A když jsme teda trávili celý den v Mladé Boleslavi, tak jsem požádal FK Mladá Boleslav, zda by nebylo možné navštívit hráče. Já jsem vděčný vedení i hráčům za to, že nám vyšli vstříc. Tak v každém případě jako chlapec jsem fotbal hrával dokonce. V dorastenských věkoch aj závodně, ale moje srdce patrí, keď sa pozriem na medzinárodný aspekt, naozaj tak asi ako každému z rámce anglických mužstiev, či je to Chelsea alebo Manchester, a v rámci španielského mužstva je to jedinečne Real Madrid, ale mal som veľmi rád v najlepších časoch našej ligy československej Spartu Praha a samozrejme tým najlepším mužstvom pre mňa na Slovensku je vždy Slovan Bratislava. A oba politici ukázali, že s balónem se rozhodně nepotkali poprvé. Už ráno se Jan Hamáček a Andrej Danko zúčastnili slavnostního odhalení lavičky Václava Havla. Poté měli na programu prohlídku dalších částí města. My jsme začali dnes ráno v Mladé Boleslavi, začali jsme ve Škodě auto, měli jsme jednání s vedením firmy, navštívili jsme firmu Aufer Design, což je vlastně firma se slovenským vlastnictvím. Poté jsme se přesunuli do Leteckého muzea, kde jsem mimo jiné ukázal tu unikátní sbírku a ocenil jsem i pana Hrdličku, což je vlastně duchovní otec Škody Favorit. O tam tuď se přesouváme sem, nebo jsme se přesunuli sem na stadion a dnes skončíme koncertem skupiny Sendriovci, což je slovenská kapela, kterou má pan předseda Danko rád ve sboru Českých bratří. Roman Klesa, první Boleslavská.